Máme tady další bulvár, tentokrát u levelu 173. Venku napadlo hrozně moc sněhu a nevím, jestli je to následkem toho sněhu nebo něčím jiným. V redakci nefunguje polovina zásuvek, takže dalo docela práci, než jsme zapojili ten počítač, na který se nahrává tohleto video. Počítač, na kterém se stříhá, ale ještě tady máme pro jistotu spoustu notebooků, kdyby to náhodou exlo úplně. A doufáme, že tedy natočíme všechny komentáře a že vy to DVDčko uvidíte úplně v pořádku. Jako první blok jsou dvě takové jednoduché věci, které vlastně moc nemá co mu popisovat. První takový klípek je Ocarina, na kterou pán hraje motiv ze Zeldy. To je taková poměrně oblíbená věc hrát motiv ze Zeldy na Ocarinu. Ovšem v tomhle případě to není klasická Ocarina, ale jde o iPhone. Uvidíte sami, co se dá všechno s tím jabkem dělat. A jako druhý klípek jsme převzali z televize G4 TV záznam toho, jak vypadá Sarah Palinová a Barack Obama v nové hře Mercenaries 2, kam je vlastně tí vývojáři dali jen tak ze srandy jako dvě herní postavy. A teď tady budeme mít videoklip, který je z roku 1980 a jmenuje se Space Invaders a využívá motivy Space Invaders, takové ty, že jak tam takhle běhají v těch řádcích a ze zdola se po nich střílí. Ten klip jsme zařadili v celém znění ze dvou důvodů, protože jednak jsou tam ty Space Invaders až jakoby po čase a potom vám, kteří jste se třeba o tuhle tu dobu nikdy nezajímali, to aspoň řekne, jak byla tehdejší muzika a videoklipy strašlivé. Been blown away.
byla teda docela soda. Teď budou následovat dvě reklamy na Guitar Hero. První je na Guitar Hero World Tour a je to jedna z takových těch jakoby amatérských reklam, které jsou ve skutečnosti oficiální. Když se to objevilo na internetu, tak všichni byli nadšení, jak to vypadá, a pak se teprve provalilo, že vlastně to platila vydavatelská společnost. Jde o člověka, který sedne na kolo a jede vlastně po silnici, kde na místo těch přerušovaných a plných čár jsou značky, které znáte z hraní Guitar Hero. Bude hrát písničku Prisoner of Society od kapely Living End. A potom je reklama na Guitar Hero 3 s modelkou Heidi Klumovou, kterou zrežíroval Brett Ratner. Je to kratoučká reklama, ale velmi, velmi výživná. Guitar Hero World Tour. Play with a guitar or expand to the band.
Martin Bach asi už nikdy nedokončí úroveň level pro Little Big Planet, kterou tak sliboval, když LBP hrál. Namísto toho se ale podíváme na jiné dva klípky, které vznikly v našem prostředí, a to sice na parodii na českou a slovenskou politiku od Wolf Knighta, jestli dobře čtu jméno toho tvůrce. A hned potom bude trošku další úroveň z Little Big Planet, která tentokrát přepracovává slavnou hru Gradius z roku 1985 od Konami. Byla to taková jednoduchá střílečka a vlastně všechny tady tyhle tři klípky dokazují, co všechno v té Little Big Planet můžete dělat. Jarda Méval v poslední době neustále hraje End War, Tom Clancy's End War, a pořád sedí v redakci a říká do toho mikrofonu takové ty povely, co mají ty vojáci dělat. No a my jsme zjistili, že na to nepotřebujete Jardu Mévalda, ale že stačí papoušci, kteří umí mluvit. A ta hra je skutečně schopná rozlišit, co ty papoušci říkají za povely, a podle toho nějakým způsobem reagovat. To bude první věc, kterou uvidíte. Druhá bude Mega Man ve stop motion animaci. To je opravdu parádní záležitost a hraje k tomu hudba z Megamana 9. A jako poslední bude v současnosti asi nejúchylnější retrofuturo věc, jakou jsme v redakci viděli, a to sice reklama na hru Cube. Okay, hello internet. I hope you're ready for this. These are my twin birds, Walter and Polly. And they're both trained in voice-activated gaming.
You guys ready? Alright, let's do this. Alright, Walter, can you say deploy tanks? Deploy tanks. Yes, you can. Poo! Walter, unit 5 attack hostile. You want? Can you say unit 5 attack hostile 4? Can you? Hostile 4. Oh, Polly. Polly, can you have all tanks attack Alpha? All tanks attack Alpha. There we go. Walter, now, okay, you're going to want to say all units attack hostile 4. Ooh. Now all units, all, I don't even have to say anything. Okay, no, you don't need to say it anymore. Walter, just move on to the next one. Okay, well, you still beat Polly. I mean, Polly, what happened? Did you guys just see that? I mean, I'm not doing anything. These birds know, they know what they're doing. Winner gets a back rub. It's coming. A game unlike anything you've ever seen. Prepare yourself for Cube. In development for over a decade, Cube will take you to a whole new dimension of computer games. Cube! Featuring the latest in 3D pictures and the newest technologies that make calculators look like the cotton gin. Cube! Pick up your control switch and enter another world. You are now Cube, defender of the Polyverse. Collect the diamonds and reach the goal. Every goal leads to a new color level. Blue, green, orange. The fun cannot be halted. Cube! But be careful. You will face many obstructions in your path. It's up to you to guide Cube around the things that Cube can't go through. Cube! And just maybe, if you're brave enough and enough of a game master, you will reach level red, where you will face the dreaded cone. Coming to your neighborhood dimension soon. Cube. Only available on the Monotech Power Game Unit. Monotech. Game future. Cube. Tak, následující animačka vlastně nemá s hrami moc společného, jde o klasický animovaný film, takový kraťas, jenže namísto toho, aby se v něm ozývaly nějaké normální ruchy zvukové, tak jsou používány zvuky z 8-bitových počítačových her.
No, a to by bylo pro tento bulvár všechno. Ještě nakonec se ale zeptejme našeho dobrého přítele Bendera, co si myslí o počítačovém a vůbec pirátství. Illegal downloading. Stop it already! You wouldn't steal a spaceship. Or would I? You wouldn't steal a precious sapphire. Wrong! Well, you wouldn't steal 5 precious sapphires. You mean like this? What about a priceless artifact? You wouldn't steal a priceless artifact. Yes, again, dummy. I was referring to those massive stone carvings on Easter Island. Got one right here. Let's at least agree you wouldn't rob a grave. You wouldn't. Then what's left? Would you steal a human head? I don't know. Let's ask Lucy Liu. I love you. Good God, is there anything you won't steal? A beating human heart. That's where I draw the line. Then don't download movies illegally. It's exactly like ripping out a human heart. Oh, wait. Now that you mention it, I yanked out a guy's heart this morning. I give up. Hey, where's my wallet? Ha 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 ha!